Здравствуйте. Привет. Привет. А вы откуда? Я из Кыргызстана, город буду- Каракол. Сколько километров с Чешской Республики в Киргизстан приблизительно так? Примерно 11-10 тысяч километров. 11 тысяч? Да. Pán priletěl z mesta, které je vzdálené 11 000 kilometrů. Хорошо? Оказывается. Ten je výborný. Ježišmarja. Že neletěl zbytečně. Standing ovation. Standing ovation. A kde jste se potkali? My jsme jeli na studium do Kyrgyzstánu a nás učil jeho brat. Já mluvím rusky, bratr. Ale v Kyrgyzstane je len ruština, alebo je nejaký Ruština vedľajší a jazyk? kyrgyzština. Kyrgyzština. A je veľmi ťažká? Po mně hrozně asi jako čínština. A vy komunikujete v ruštine, alebo v ruštine? ruštine. To počuli vlastne, To áno. byl tvůj nápad, že pojede na tuhle soutěž? Jo, já jsem přihlásili do toho. No my ti ďakujeme. Какой планеты вы? Планета Кыргызстан. Au. Невозможно. Počúvaj, ty vyhráš 100 000 eur, ako máš z toho nejaké fíčko, Ne, ne. Tak Ty on je jsi- hlavně ale nebuď sprostý. opravdu. Neskutečný. Невероятно, невероятно. Дякуємо. Спасибо большое. Спасибо. Спасибо Ну что вам. сказать? Фу. Да. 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 А я скажу, что вам придется учиться словацкий и чешский язык. Потому что на словацкий скажется «да», «ано». Ano. Ano. Спасибо. Три раза «ано». Bravo! Bravo. Ponímáš bravo. Bravo.
Přelož kamarádovi, že se pravděpodobně bude muset ještě vrátit, jestli je na to psychicky a fyzicky připravený. A обязательно они сказали, что будет нужно вернуться в Чехию еще раз. Обязательно, с удовольствием вернусь. S radostí se vrátí. Gratulujeme Gratuluju. a vidíme sa v ďalšom kole. Dobre. Veľmi sa na to tešíme. Спасибо большое. Спасибо. Because he's taking you for granted.